Co to sakra je? On vážně prdí? What the fuck? Kamo, já chci taky prdět. Nazdarek, zdarek lidi, zdravím vás Raider a já vás vítám u nového videa a po mně jde sakra tlustej týpek. OMG, jako já jsem taky tlustej, jo, ale ne zas tak moc jako tenhle ten, a proč po mně běží? Zachraňte mě! Každopádně, když už takhle běžíme, tak už asi víte, o co půjde. Prostě jako u každého simulátoru, akorát, že tenhle ten nebude ten, že se budeme muset nějak vypracovat. No, i když možná, jak se to vezme, prostě budeme muset přibrat a budeme se muset stát nejtlustším týp. Oh, what the fuck? On se posral. On prdí, vet. Ale on má za sebou hnědý flek a pořád za mnou běží. Nech mě bejt, kámo. Prosím, já tady nechci nahánět celou hru. Já chci přibrat. Jak si můžete všimnout, tak tady máte sílu jakoby toho, jak jste tlustý. Já mám teprve 13. A on pořád za mnou běží, on mě chce zbít. K čemu mu to je? A další týpek se tamhle kutálí. Zbí ho. Ono zabil jedním prdem. Co to tady sakra je, o co tady jde pomoc? Jako vždycky hraju tady ty simulátory poprvé. Takže nevím vůbec, o co tady, jakoby, o co tady přesně jde, jako vím, že tady musím přibrat, ale pak tady máte nějaký fighty, já nevím, jestli tady máte nějaký sumo fighty nebo tak. A můžeme si tady koupit nějaký jiný jídlo, jo? Koukám, že nejlepší nabídka jsou tady ty hranolky, jo? Že bychom si dali, že bychom si koupili, o! Lidi, já nechápu, jak oni to dělají, ale oni tady normálně lítají a prdí. Já chci taky prdět, jak se to dělá? Já nevím. Pokud to nějak zjistíte, tak mi určitě můžete napsat. Každopádně, jdeme chvilku jíst. Já potřebuji přibrat. Potřebuji být prostě tlustej. Sice už trošku mám pupek, jo? No, když se napojíte, tak už ten pupíček trošičku máte. Ale já chci být tlustej trošku víc. Jako, je to zajímavý, že se zrovna budete chtít jakože snažit přibrat. To je jako docela dobrý nápad na nějakou hru takovou. Že protože vemte si to, že jsme hráli ten boxing simulátor a ještě ten, jak se tam musíte úplně vypracovat, že se tam musíte udělat tu dobrou formu a tak. Nevím, jak se to přesně jmenovalo, ale tady to je prostě naprostý opak toho. Tady prostě musíme úplně přibrat. A koukejte na to ten pupek! Ah! Dobrý, nejde po mně, doufám. Tak jo, zatím pořád jim hamburger. Počkej, když klikám rychle, započítává se to? Doufám, že jo. Tak, co, jak jsem dostal? Já chci taky na to. Na tady ten barák. Jo, on tam možná vyletěl tím svým prdem. Ale já vůbec nevím, jak se to dělá. Jak se tady prdí. Nevím, jestli to je na nějaký klávese nebo tak. Protože jsem se vůbec nekoukal jakoby pod tu minihru, jestli tam jsou nějaký informace nebo nějaký ty klávesy, kterýma se to ovládá. Takže jediný, co dělám, tak teďka jim. A už, oh, vidíte to? Já přibral. Já mám pupek. OMG, mě se udělal pupek. Koukejte na to, já už mám dva pupky. LOL. Já si koupím ty hranolky. Kolik stojí hranolky? Aha, já nemám robuxy. 106. A já jich mám kolik? Počkat, pizza, kolik stojí pizza? 40. Oh, já mám 44 robuxů, já jsem všechno utratil, ty kráso. Takže můžu si koupit pizzu. Můžu si koupit jenom pizzu. Oh, aha, tako si můžem koupit. Já to budu mít na furt, nebo ne? Já nevím, já si koupím tu pizzu. A uvidíme, jestli to budu mít na furt, nebo jenom na jedno použití. Aha, jenom na jedno použití. Mně přijde, že mi to nic nepřidalo. A nebo jo, nebo se to laglo? Už se to možná odlaglo. Tak jo, budeme pořád jíst. Když se napiju, tak mi to taky přidá? Asi jo, přidává to po jednom. A ty hranolky bych měl na furt? nevím. Každopádně teď si robuxy dobíjet nebudu, dobiju se někdy později. Až mimo hru prostě, protože to by se mi stejně teďka nezapočetlo, no to nikdy trvá. A WTF. Koukejte sakra na to. On má každý i jiný prdy. Tamhle třeba se týpek kutálí. Nejsou tady nějaký sumo zápasy nebo tak?
Já jsem zvědavý, kolik dáme, možná jako za tu dobu, když chci mít tak 15 minutový video, tak dáme možná tak 500, víc ne. Ale už teď mě bolí ruka, ale to mám jenom 156. Co tady jedou za fajty, oni prostě úplně fajtí. Ale pupek, co to je? Já mám ten pupek úplně divnej. A dostal jsem něco. Já mám ten prd. On jde po mně. Pomoc. Jedu prdem. Prd. Prd. Nech mě. Odjíždím prdem pryč. Nechci tu být. Můžu jít dovnitř? Já chci dovnitř. Oh. On někdo je nahoře. Tady je hamburger. Můžu to sebrat? Hej. Dejte mi burger. Já chci burger. Oh. Aha, on to stojí robuxy. To jsou parchanti, já tady najdu hamburger a místo toho, aby mi ho dali, tak chtějí za něj zaplatit. Ale koukejte na ten pupek, to není normální. Já nečekal, že to budu mít takhle, jakože úplně dopředu. Jsem si z toho za chvilku udělal, jak kdybych tam snědl nějaký kámen. A prostě jsem to tak udělal do špičky. Co to je? To ani nevypadá, jak kdybych byl těhotnej. To prostě není moc ani kulatý. Oh my god, ale už se blížíme k 200. Oh yeah. Za chvilku budu tlustej, i když já už jsem. Takhle to vypadá už, že jsem tlustej, ale já chci být víc tlustej. Já se to uklikám k smrti normálně. A když se, já nevím, jestli když se napiju, nebo kdybych to střídal, jestli se mi nějak změní ten pupek, že bych teďka jenom pil a možná se mi nafoukne nějak víc jakože, že nebude takhle dopředu, ale nahoru. Uvidíme. Budu teďka pít. A už mě fakt bolí ruka normálně. Ale to dáme. Půjdeme se podívat za chvilku ven. Dám nějakých 250. OK, jedu. Teď budu pít úplně rychle. Uklikám se. Ale ten pupek. To je fakt divný. A nemám bradavky. Což je zajímavý, že nemám bradavky. Ale piju docela rychle, přičítá se mi to? Jo, přičítá. Tak jo, super, dáme 250, půjdeme se podívat ven. Úplně vyjedu tím prdem prostě. Úplně piu. Tak jo, jdem na to. Fžu, fžu, fžu. Tak formule prdící. Tak jo, jdem zase pít. Já mám jenom 250, to je strašně málo, ale tak hraju to chvíli, že jo. Co byste chtěli taky po takový krátký chvilce? Hraju to nějakých zhruba 7 minut. A ještě na začátku jsem mluvil, že jo, takže jsem ani neklikal. Takže uvidíme, já chci aspoň těch 500 dát na tomhle tom videu. A budu samozřejmě rád, když dáte like. A napište mi do komentářů, mě docela zajímá, jestli si sami o sobě myslíte, že jste tlustý, jo. Ale jako nemám nic proti tlustým lidem, ale jenom jestli si to myslíte prostě. Protože je spoustu lidí, třeba co jsou hubený, ale i tak si myslí, že jsou tlustý. A to je docela divný, jo. No hlavně holky to tak bají, že jo, to jste museli i někdy slyšet takový příběh, že si prostě myslí, že jsou moc tlustý, ale přitom jsou hubený a chtějí zhubnout ještě víc. A to se nedělá. Prostě jeste normálně a bude všechno OK. Tak jo, tady ten, hele, on to má nějak, už se mi to vypracovává i nahoře, nebo ne? Oni to mají docela dobře udělaný, že nahoře mají taky břicho. Třeba tady ten týpek zrovna, tady ten bílej, vidíte to? I když já už to mám nějaký podobný, jak on. Bych řekl, že jsem nějak na stejný úrovni. Zkusím si s ním dát fight. On utíká prdem. Oh, on tím prdem dává damage? A on úplně odletěl? Co to sakra? Pojď sem. Já ho zbiju. On se nějak seknul. Oh, na mě skočila nějaká ženská tady. Ta na ně úplně rozdupla. Ale je dobrý, že to nemizí. Že jakoby nemizí to skóre. A když se tu připojíte, nebo když se spawnete, když vás někdo zabije, tak normálně vám to automaticky samo běží. A tam ten, proč má tu barvu toho těla takovou fialovou? A on mě vidí, on jde po, ne dobrý, nejde po mně. Já se chci podívat tam něco je, ale to bude všechno určitě za robuxy, takže to bude docela na prd. Ale chci se tam podívat. Oh, tenhle ten už je docela dost tlustej. Mhm, tady si můžeme koupit nějaký jiný oblečení, nějaký shortky nebo tak. A to nám přidá i sílu, jo.
Ne, my k tomu potřebujeme tu sílu. Potřebujeme mít tolik, jo, za 500 si budu moc koupit tady to. Ale za 200 už bych si měl teda vzít tohle to. Ukaž. Oh! A mě to lese ten pupek přesto. Super, ale tak, takže jste tady odemekáte takhle, jo. Za tu sílu prostě, jak to mám říct, síla tlustoty, to je fakt divný. Prostě za to, jak budete tlustý a čím víc budete tlustý, tak si můžete tady kupovat oblečení. Nebo odemykat spíš. Oh! Tak jo, já za chvilku budu mít už těch 500, takže si oblečeme toto, co je tady. Uvidíme, no. Tak teďka chvilku zase budu jíst hamburger. Tamhle se je za 600. Ale už se to rýsuje. Ještě potřebuji fakt těch 500 a budu vypadat určitě dobře. No, jak pro koho, dobře. Počkej, tam mám zapnutý nějaký souboje, nějaký fighty. To nechci. Jíme. Oh, už 400, jo. Jsem se ani nevšiml toho. Tak já jsem zvědavý, jaký to bude oblečení, jestli budu mít taky normální tílko tady za těch 500. Tady mám Nike za 2000. Tam je Adidas, ještě nějaký řetěz okolo. Co to sakra je tady to? Tam stojí to 6000 tý síly. A tamhle jsou nějaký asi extra, nebo já nevím. A co je tady? To je nějaká arena? Já se tam jdu podívat schválně, nevím, jestli můžu vůbec do vody. A je dobrý, že můžeme jíst takhle za chůze, to je super. Já nevím, co to tady sakra je. Lol. Jdem se tam mrknout. To mi nepřijde jako voda tohle. Já se nedostanu zpátky? Pomoc! Jsem tu uvězněn, tu není voda. Já myslím, že tady bude voda a ono tu není. OK, no, tak budeme jíst tady. Proč ne, že jo? Ach jaj. Tak, mám 450, já se pak budu muset restartovat postavu. Protože to jinak nepůjde asi. Tak, teďka budu chvíli pít. A půjdu sem mrknout tady, tady je konec mapy. Když bych vypadl z mapy, to by bylo docela hustý, kdybych vypadl z mapy. 466, ukáž, co to tady je. Jo, je tu konec mapy a můžu z ní vypadnout, jak zajímavé. A i při tom, jak padáte, tak můžete normálně jíst a pít. To je dobrý, no. Hele, vidíte, já ani nic nemačkám, když vy to nevidíte, ale prostě chodí mi to samo. Kam schválně půjde, podíváme se. Uvidíme, kam půjde, on půjde asi do té stěny, co? No, on se zastavil. OK, tak už to jdu ovládat zase. Já jsem si až teď všiml, že na té plechovce je paňáček. Není to ten, co nás honil na začátku? Jo, je to on a tady proletěl úplně. Možná za těch 500 bychom mohli mít nějaký lepší prd. To zní divně, sakra. Ale chci mít lepší prd, prosím. 490. Dáme 500 a uvidíme. Jo, máme něco. Máme lepší prdík, super. Tak to vyzkoušíme, ukáž. Oh, OK, takže my se tím můžeme takhle kutálet. Hustý. Woo. Dokutálíme se tady k fontáně, ne, ještě půjdeme dál. Potřebuji ještě dál, tady, kde je to za těch 500. OK, ne, tady je to za těch 500. OK, obleču si to, počkat. Ne. Vstaň, vstávej. OK, mám už to oblečený? Jo, mám to oblečený, OK, sluší mi to, líbím se vám. Tady je vládíček, čau. Kolik mám? Máme těch 500, takže už jsem splnil to, co jsem chtěl. Ještě se trošičku napiju, uvidíme, jestli nám to něco přidá. Dáme aspoň 550. A potom se to nějak ukončíme. Určitě si to můžete jít zahrát sami, že jo? A udělat si tady nějaký svůj rekord. A odemykat si takhle tady ty různé věci, no, jako každý to má nějak rád, jo, třeba někdo má rád tohle, někdo má rád zase jiný hry. Nebo na jiný styl, myslím takhle. Mě třeba tady ty odemykačky jakože i docela baví, no, když jakoby musíte, sice je to oklikání, ale pak se s tím můžete aspoň něco odemknout, že jo.
Ale už bych řekl, že jsem docela tlustej. Nejsem nejtlustší, ale už ani nejsem nejhubenější. Jsem prostě tlustej. Tak jo, budeme mít za chvilku 550. Můžete tady lehnout na lehátko vůbec, nebo ne? Ukaž. Asi ne, hele. Já bych to lehátko asi rozdrtil, kdybych tam chtěl lehnout. OK, takže máme 550. Já si myslím, že to bude asi stačit pro dnešek. Zkusím takhle se odkutálet úplně daleko. Kutálím se. Já se chci podívat tady, co tam je na konci. Jestli tam bude jenom jakože konec mapy, ale asi jo, tam nebude žádný vchod nebo tak. Co tu je, co tu je? Nic tu není. OK, tak jo, já si myslím, že tady můžeme ukončit. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like a u dalšího videa čus.